Dobrá, nová hra. Okej, okay. Zkusíme Torus. To mě nikdy nešlo s tím, on s tím. To jsem nikdy ani pořádně nehrál. Jasně, víme. Okej, okay, skočíme. Tak, pomoc. Proč ne? Pomůžeme hnedka od začátku. Jaký starosti záznamu zvuku obrazovky? Jo, jo, přesně, přesně tak, no. Našel si řadu lodí prochajících z malé vesmírné stanice. Pozdravíš je a zeptáš se, co se děje. Pomoc! Stanici obsadil nějaký druh obřích mimozemských pavouků. Hej, papinko. Nazdar. Babicův synu. Obří mimozemský pavouků. Poslat posádku na pomoc obří mimozemský pavouků. Ne, ale přijdu hnedka na začátek o posádku. OK. Tak jo. Kašlat. Nemůžeš riskovat boj s kdo ví jakým mimozemšanem na každé zapadlé stanici, na kterou narazíš. Připravíš se na skok, přesně. Tak jo. Ale proskáčeme takhle asi. Severní cestou. Tento maják byl postaven pro nějakou civilní vesmírnou stanici. Nikdo tvoje lodi neodpovídá. Okay. Nikdo se s námi nechce bavit. Ježíš, Marie, už jsou tady. Obchod, super, to já mám spoustu věcí, se kterými můžu teďka obchodovat. To je paráda, mám hodně skrepů a... Jo. Narazíš na přesunuté průzkumníka flotily rebelů pokračovat. Ajajaj. No, začali nabíjet svůj FTL pohon, pokud se dostanou pryč, nepochybně budou informovat flotilu tvé pozici. Tak jo, počkej. Musíme toto. Musíme to aktivovat, ježišmarja, já se musím zase rozpomenout, tak se tohle z toho hraje do prčic. Jo, jo, okay, okay, to máme dobrý, tady máme jeden ještě navíc. Tady máme navíc, že v podstatě energie chybí akorát. ne. Jak se... Autopalba. Přepni pro aktivaci, deaktivaci, automatické střelby ze zbraní. A tak to asi jedno, ne? Au. Počkej, to mi chceš říct, že mi vyřadil drona? Ty svinucho. Ještě nevyřadil. Ale brzy asi vyřadí. Hej, on má rakety, to není fér? Do prčic. Počkej, můžeme dát teda tu autopalbu, asi to bude lepší. On to střílí strašně rychle. Minul, jasně, proč ne? Je pecka. Vole, co to je? Very quickly restart tohle. Oh my god. Jak na jednom ze záznamů si zmínil, že jsi začal zkoušet Valheim, jak pokračuješ, nebo jsem to pochopil špatně a zkoušel si to před delší dobou. Ne, teďka občas si tam něco to, ale jako nevím, moc mě to... úplně jako kromě toho, že si tam postavím nějakou chajdu a lovím zvěř a kácím stromy, tak zatím úplně nechápu, co tam jako, já vím, že si tam zabijí nějaký bossové a co já vím, jo, ale zatím ty mechaniky mi tak jako zůstávají trošku skrytý ve smyslu jako postupovat dál. Takže jo, zatím jsem si tam postavil nějaký dvě chajdy a chodím okolo a zabijím jeleny a kance a tak. Takže asi tak. Uvidíme. Pojď sem taky opravit. Ty kráso, takže první souboj. Přišel jsem tak o téměř třetinu z toho halu. A ještě mi zdrhl ten šmejt, tyhle, to je pecka. Tak na restart.
To byla nějaká aktualizace, že to najednou vytahuješ ty i bůl. Bůl? Tu. Jako aktualizace, jako co, jako FTL? To já nevím, jestli byla... Já jsem včera si tak říkal, co budu streamovat. Protože nemám šaj na co streamovat. A vím, že jsem si dělal loni ještě nějaký seznam věcí, co streamovat. A mám tam hry jako Heroes of Might and Magic, který asi hrát nebudu, protože to bych zase poslouchat, jak to hraju špatně a tohle, to mám náladu na to se od expertů a profi gamerů. Mountain Blade, ale to je na šíleně dlouho, ale bych pokračoval v tom rozehrátém saveu, ale tam mi přijde, že tam už jako relativně není žádná challenge, když jsem tam extrémně bohatý, zajištěný, to už jenom o neustálém kompletování těch království a uzískávání hradu a měst a tak dále. A pak jsem tam měl This War of Mine a Frostpunk, to už jsem hrál, a FTL, a to jsem dostal právě včera, si říkám, tyjo, tak zahraju FTL, už jsem dlouho nehrál. Ale nevím, jako, že by měl být nějaká aktualizace nebo to, a bůl jako, co bůl, ty, já bůl jako, nevím. Jak to, vole, co? Nestří? A já to musím, já první výstřel musím udělat sám, what the fuck? Já myslím, že to bude střílet automaticky na vybraný systémy, který si to samo vybere ta hra. Dobrý, tak nic. Je vtěle, že bude škoda, že musím jít po večerníčku spát, ráno stávám ve 3. No tak jo, tak večerníček je kdy vůbec, ty. Samozřejmě, že ten týpek musí mít rakety. A ten dron... Já mám deaktivovanýho drona. Je ten pecka, ty. Pojď sem. Asi kamery jsou zbytečný, možná opravovat, co? Je zbraně. No to je super. Tady se nedá nikudy... Tady se to nedá nikudy... Ti vyřadili používání dveří, tak jsou bloklé. No. Jakoby, já je nemůžu otevírat manuálně, ale oni je můžou používat dál. Ještě teď, kdo byl sakra na zbraních? Třeba taky dát na ty štíty. Pecka tohle. Šušumaria, ani ne o vteřinu. Oni střelí úplně mimo rytmus. No, ty krása. Už vím, proč jsem za tohle nikdy nehrál.
Tento sektor se stal pro přátelé federace mnohem bezpečnějším. Myslím, že moje posádka ti jako výraz díku může opravit nějaké poškození trupu. No tak to je pecka, díky. Krásný a jdeme dál. Je, yeah. Ještě, že nemáme co kupovat. A je paladine. No, ježišmarja, to je krásný. No a ještě je neviditelný ten šmejd, ty vole. Tím, že nemá štíty. Dobrá, dvě paliva, raketa 15, z skrepu. Musíme asi, za tohle je dobrý koupit, co jsem koukal, ten obranný dron. A pak to bude chtít taky nějakou jako ničivou zbraň, protože s tímhle jako vybavením se to nedá. Kapitán této lodi prohlašuje, že ti může poskytnout své služby tak dlouho, dokud máš šrot. Najmu žoldáky, aby zadrželi rebely, najmu žoldáky na průzkum sektoru. Já nemám kameru. Počkej, proč nemám kameru? To si všiml. To nechápu. Ježišmarja, ono se dalo nahoru, už to vidím, ok, jsem debil. Budeme bojovat s lodí, potřebujeme bojovat. Ježišmarja, musíme odstranit prvé asi štíty. No jasně, mineme, proč ne? Ty vole, dvakrát po sobě, to je pecka. Zase, že nepřátelská loď připravuje svůj FTL pohon, snaží se uniknout. Já ti dám uniknout. Jaká odolnost? Co to je odolnost? No proto. Palivo, drone part. 15 krepů, nice. Obra, jdeme dál. Můžu pak odsaď sem nahoru? Můžu, ty jo. Tak půjdeme sem nahoru, pak půjdeme dolů a pak půjdeme možná buď to sem a pak ven asi. Třeba vím. Loď se zřetelnými znaky pirátů obíhající nedaleký měsíc vyšla jednoduchou zprávu, která říká, že má na prodeji nějaké vybavení. Pozdravit loď, napadnou ho dříve, než on zautočí se a než může zautočit sám, rychle se připravit na skok pryč. Pozdravíme loď, jasně, pirátská loď odpoví, ano, máme široký výběr, přijít na palubu a koukni se na naše zboží. Přirazit lodi, to vypadá nebezpečně. Jsou to piráti, ale tak přece jenom to můžou být čestní piráti, že? Tak. Uhu. Kopit nějaké části dronů.
5 drone partů za 25, to absolutně nevím. Koupit vylepšení systém ovládání dronů? To máme, ne? Asi. Když můžeme ovládat drony. Tyhle, já už si to nepamatuju, jak to tady je do prčic. Jestli to není nějaký lepší systém, či co, ale to asi už máme. Když můžeme ovládat drony. Otázka je, jestli to není lepší to koupit. Protože to prodám za víc. Čestný pirát je celkem běžná věc ve filmech, že jo, já si myslím. A nebo jestli tenhle kurz je dobrý. 5 skrepů za jeden part. Co stojí? Palivo stojí 3, raketa stojí 4 nebo 6, teď nevím. Taky můžu být ty drone party, ty jsou docela fajn, ale tak zkusíme to. Vlastně tenhle run bude asi takový oživovací spíš. Jo, my nemáme systém ovládání dronů, nebo máme, nepočkej, to je, co je systém ovládání dronů? To je tohle, to je systém ovládání dronů, předpokládám. OK, dobrá, to máme. Jo, my jsme, jo, to byl upgrade za 15, jo, jo, já už to chápu, aha, to byl upgrade, jakoby další bodík do toho. OK, to byl další tohle, ten, jsme měli 3, teď máme 4. OK. Zase. Dobrá. Což to je dobrý za 15, myslím, že. Oni stáli, jestli ta scéna je stejná, a není stejná, u všech tady je na dvou. A je to za 20, tady na dvou, je to za 15. Ale určitě stojí více jak 15. OK, to bylo docela dobrý kauf asi. Tak jo. Víte to, piráti, jaký jsou hodný. Přiblíží se k tobě mimořádně dobře vyzbrojený pirát. Fuck, zase piráti. Předej mi jednoho člena své posádky a zbytek může bez újmy pokračovat dál. Tahat círky a poslat jednoho člena posádky k otrokářům? Nikdy nevydám nikdo z posádky otrokářům. Vcípni. Prašiví otrokáři. To ničí docela dost tohle. Ne, minul. To je nějaký čestnej. To je relativní. Je, zničili mi pohon. Výborně, zbraňové systémy teďka ničte. Podpora života zničena. Aha, zase, že se snaží uprchnout. Nenechte je uprchnout. Výborně. Přijmout jejich nabídku. Dáváme se, vezmi si jednoho z našich otraků, dokud nás zničíš, stejně všichni zemřou. Pokud nás zničíš, stejně všichni zemřou. Jasně, vezmu si Johna. Díky, díky za Johna. A teď je zničte. Vezmeme Johna, ten bude pracovat na štítech. Nejsou NGV lepší na štítech, nebo něco takového? To je jedno, bude pracovat John tam. Jo. OK, co dál? Jo, uložit asi třeba. Tak jo. Dobrá. Pojďme sem. A pak zpátky k východu. Ne, solární táté, pecka. Tento maják byl umístěný moc blízko superobří hvězdě třídy M. Loď se bude pravidelně přehřívat, dokud jasně blablabla. OK. Jajajaj. Dej to na štíty, aktivuj drona, piu piu, pau. To vedle, tam není nic. Ježišmarja, on má double lasery. Minul. Je to kopito. Yes, výborně, vyřazeno. Pál dál, ne. Au, ne, bude hořet. To můžeme udělat takhle.
Aha, chcípněte, chásko. Dvě paliva, dvě rakety, to můžeme prodat, výborně, 12 skrepů, nice. Pomůžete, když to uděláme takhle? Jo, skočit nebo uhasit? Zkusíme ještě prvé uhasit a pak skočit až. Není dobré bojovat se zapálenou lodí. Tak jo. Jasně. Asteridu narazíš na těžařskou kolonii, okamžitě ti kontaktují. Zdravím, naše zásoby důlních trhavin se tenčí od té doby, co rebelové blokují tento systém. Nemáte navíc nějaké výbušniny na tým 5 požadovaných raket a tým 15 odmítnout. Sorry, nemám. Ale rozumím, hodně štěstí, pokusím se vystačit s tím, co máme, jasně, to budeš muset, kámo. Další sektor, je, pojďme na civilní, mantisu, tyhle. Nemůžu s nima bojovat na blízko, ještě pojďme civilní sektor. No to je pecka tady, tady jsou pak. Pak půjdeme horem. Ej, tou lehčí cestou samozřejmě, vždycky tou lehčí cestou. Tak, vítejte v nové galaxii, jasný. Budeme si muset někdy zajistit ty drone party, protože začnou docházet. Pomoc. Na to už jsem jednou skočil. Do mlhoviny, ty bláho, ne? Já nevím, jestli do té mlhoviny. Můžeme takhle tím horem to tady projet. Tak jo, tak zkusíme pomoc. Jakmile se přiblížíš k místu tísňového signálu, zdravíte civilní loď. Díky za odpověď na náš signál. Naše FTL navigace je nefunkční a nemůžeme nastavit kurz k nejbližšímu doku, aby ji opravili. Mohl bys nás tam odvést? OK. Vezmi si tuto trochu šrotu jako zálohu, využijeme signaturu tvého skoku, abychom tě mohli následovat. Opravdu nám moc pomůžeš. Ve své mapě bylo vyznačené místo úkolu. Cool. Aha, pecka, tam jsem chtěl jet. Pojedeme napřímo, nebo? Ne. Pojedeme postupně. Je, stíhačka pirátů, další. Piráti. Jediná další loď u tohoto majáku ti zkazuje. Konečně, po měsících čeká, někdo padl do naší pasti. To byla teda past. Proč mám tohle? Jo, on je to rozbitý. No to je jedno, já to nepotřebuju teďka aktuálně. I když za předpokladu, že mi to poškodí ještě víc. Oni mají raketu, oh no. Ne, minul. A furt střelí na to. Piu. Aha, podpora života zničená. Výborně, teď tím zničte zbraně. A dveře, a zbraně, a kyslík, a štíty, všechno jim zničte. I květináče jim rozbíte. No ne, v našem pokoji. Štíty už mají spravený? Zrada. Aha, co to bylo? Co to bylo za zvuk? A, vylevloval, ok. Zdič, pal! Yes! Haha! Lůzry. Drone part, super. Dvě rakety, 19 skrepu. Dvě rakety se budou dobře prodávat pak. Tak jo. Spásky na pozice. Pojďme nahoru, pak je tam delší skok, tak to nás zase odpoutá od nich. Jakmile dorazíš, na monitoru se ti rozsvítí varování, zdá se, že nedaleký pirát má pokročilé hackovací nástroje a pokusil se vyřadit tvé motory. Tvá posádka je tak udrží v chodu a ty vyrážíš do útoku. OK. Jaký hackerman, tyve. To byl nějaký ten Anonymous. Co má za zbraně? Jontovej a laser, okay.
Hoří! Má panenko! A... Boba se tam teďka hodíte, ale musíte jít hasit. Výborně! Pal dál! Yes! Ne! Skrep, palivo. OK. Tak jo. Jsme ready. Senzory objevily nedaleké velké pole asteroidů, skenery krátkého dosahu by mohly odhalit něco užitečného. Zatímco budeme čekat na nabití FTL pohonu. Prozkoumej pole asteroidů, příliš nebezpečné, prostě počkáme, než se FTL nabije. A proč ne, prozkoumáme to. Jej, drone pad, 25 skrepů, nice. Můžeme splnit úkol, je, tam byl obchod, fuck. OK, no to je jedno, splníme úkol. 5 bodů trupu opraveno, wuhuu. Posádka lodí, kterou si doprovázel, ti děkuje. Nemyslím si, že bychom to zvládli bez tvé pomoci. Nech mě přátelé, ať se vám podívají na trupu. Na trupu? Na trup. A ukážou ti své zboží. Oh, obchod. Teleport, maskování. Opravit komplet. Asi opravíme. Prodat. Asi nic neprodáme. To je všechno, co mají. Nic to nemají. By se docela hodil ten borec skála. Liam. Irská skála. Na boj zblízka. Až nás budou obsazovat. A budeme bojovat zblízka. Jo, takže drone part stojí 8. OK, takže to bylo výhodný. Opravíme. Dají se prodávat ty rakety, nebo se nedají prodávat? Nedá si prodávat. Přemýšlím palivo nějaký, bum, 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 bum. A jestli koupíme toho Liama. Asi ne. A jeden drone part vezmu. Je, tady je obchodu. To je pecka. Tady nemá nic jiného. Zbraně nebo tak. Sběrač šrotů. Umožní lodí sebrat z levelovaného zdroje o 10% víc šrotů. Ha. Paprskový dron, opravář trupu. Paprskový dron by nebyl špatný, možná. Můžeme ho aktivovat. Ne, zkusíme, uvidíme. A ty paprskové věci podstatně mám rád, ale... Ej to sem, bude to stát dron partu jako... A nějaký palivo vezmeme a frčíme dál.
Vidíš těžce poškozenou civilní vesmírnou stanici, drží zprávu. Byli jsme tvrdě zasaženi válkou, potřebujeme více částí dronů, abychom urychlili průběh oprav. Koupíme je od vás, pokud máte nějaké navíc. Nic navíc nemám, ignorujte stanici. Já nemám energii, abych to aktivoval, já vidíte, to už to vidím vlastně. Potřebuji dvě energie ještě. Nemůžeme aktivovat buď ten nebo ten. Nedaleko detekuješ automatickou loď rebelů, neutočí to asi, že se hlídky zautočí na automatickou, jasně zautočíme na ně, ne. Depa prskový dron má jenom jednu nevýhodu, že neprojde štítem, no. Ale může udělat lepší paseku možná, co já vím, zautočíme na ně, jdeme na ně. Jdeme na ně, zvýším štíty, aktivuji paprskový dron a jít tam. Perto, on má taky paprskovej. Souboj. Oh no. Moje motory. Zbraně vyřazeny. Motory vyřazeny. Do řízení. Pecka. Moc to nedělá poškození teda, nebo dělá? Jo, docela jo. Když se trefí dobře. Ale to dělá docela dobrý poškození. 12 krepů, tak to jsem si představoval lepší teda odměnu. Tak jo, tak jdeme, no. Východ. Pomoc. Já když půjdu sem, tak mě to pak zastihne už, takže jdeme do východu. V lodi rozeznáš dobře známého otrokáře. Pozdraví tě a nabídne ti levnou pracovní sílu. Langa. Nemáme. Pět skrepů nám chybí. Bych vzal Langa. Tak mu usekněte ruku nebo nohu, já si ho vezmu bez nohy, bez ruky. Myslevíte, ne? Zautočíme na otrokářskou špínu. Ano. Co je ten můj dron? Ok. Dobraný dron, ten je vám napřed. Pal na šíty. Výborně. Ne, naše podpora života, to potřebujeme prej. Možná bychom to vydrželi bez ní chvilku. Aby měli lasery. Dělej zpátky na pozici, ať máme 15% úhyb. Vzdáváme se, vezmi si jedno z našich otroků, pokud nás zničí, stejně všichni zemřou. Přijmout jejich nabídku, Williamse. Jsi horší než ten otrokář? Nejsem. Cože, já je osvobozuju. Cintě, já osvobozuju otroky. Kapitulace není řešení, zapte všechny. No vidíš, raketa drone pad, paráda. A 27 skrepů. Nice. Tak, další sektor. Budeme sem, ať máme víc možností pak. Hele, podku, Engu. Výborně, to je paráda. To budeme mít. Možná nějaký extra možnosti navíc. Je. Yeah. Vidíš malou stanici vybavenou stovkami opravárenských dronů, obdržíš automatickou zprávu. Neznáme tě a je nám to jedno, ale tohle... Všichni jsou mrtví, David, v pohodě. Ale tohle je to pravé místo pro opravu lodě. Pět poškození, no já nemám, já mám, co to je, tři poškození? Za 10, 3 poškození za 10. Nevím, jestli se to vyplatí. 5 za 10 se vyplatí, ale 3 za 10. Kolik stojí oprava poškození? 2 skrep, ne? Je to 2 skrep? Asi jo. Se nevyplatí. OK, ignorovat se nic, sorry. Obchod. Ty kráso, já bych šel do obchodu, ale tyjo, já nemám, já tam nestihnu. Já nemám za co. Co tam budu dělat teďka v obchodě? Tak jdem sem. Zbytečně palivo.
oblastí, i kdyby tři, jak se to nevyplatí. No záleží, kolik stojí, že jo. Kdyby stály jedno za pět, tak třikrát pět je 15 a on chtěl 10, jo. Tak jako... Ale oni stojí, myslím, že dva skrepy na oprava, nevím, jestli si jste. Oblastí prolétá mnoho obchodních lodí navzory hrozby invaze mantisů, bez pochyby mají zájem nakupovat účinné technologie Engů. Wow, super, pecka, že ani nic se nestalo. Pojďme nahoru. Obchod je fajn, ale já nemám... Co? Uvnitř tohoto asteroidového pole číhala pirátská loď, okamžitě vyráží do útoku. Yeah, okej. Okay. On má dva štíty! Oh no. To asi nedám skrz, ale to by mi můžou pomoct maximálně. Ty vole, bož. Já budu potřebovat asi ten druhý dron. A i když. Ne! Ne! Asi jsme mrtví, Dave. Tak už tě doražte. No, proto. O vám to trvalo. Výborně. Restart. Já si jdu odskočit. Fuj, tady byl ve spolek. Nazdar Honzo, vítej, ahoj. Tak jo, jdeme. Začneme pomocí, jasně, proč ne, to byl dobrý nápad minule. Narazil si na uprchlickou loď znášící se ve vesmíru, vypadá to, jako by byla na útěku před postupem rebelů, došlo jí palilo její nouzový maják a aktivní, ale nejsi si jist, jestli je na palubě, jasně, pozdravíme je.
Blně. Jak si pozdravil nákladní loď, že vyrazila k tobě a na intrupu se blízkají zbraně, je to pirátská léčka. Pecka. Takže vole, mají dvě zbraně a ještě mají dron, jo? Are you fucking kidding me? Jo, zbraně jsou v loji. A, to je super, ty vole. OK. Ne, to prostě uložil. No, možná, že jsi nesledoval poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. Zdá se býti asi nevýhodné jako první věc pomáhat někomu. Už asi dělat nebudu. Je slunce. Yes. To je to moje, jak byl mý. A to jsme měli vole před chvilkou. Je, to je paráda. Já si přál. Raketa dron part. A to jsou teda bomby dneska. Z velké vesmírné stanice obdrží automatickou zprávu. Zdá se, že se jedná o místního loďaře, který může provádět na vojenských lodích různá vylepšení. Zeptat se, co umím. Nabízejí ti, že je vylepší tvůj subsystém ovládání dveří výměnou za nějaký šrot. Fuck off. Poděkuješ jim však, připravíš se na odjezd. OK. Jediná další loď u toto majáku vzkazuje. Jo, jsou furt ty stejný dokola. Vyřazeno, podpora vyřazena, zbraně nefunkční. Vezmi si vše, co máme, oba zapomeňme na to, co se stalo. Abych chtěl drone party, ale palivo je taky dobrý. Dobrý, to berem. Díky, kámo. Jdeme dál, obchod. Ještě ne. Pojem sem a pak pojem do obchodu. Ještě nějaký skrp by to chtěl.
Sotva stíneš zaregistrovat konec skoku, když ti systémy varují před blížící se lodí. A ty vole, okej, to je furt. Aktivuj dron. Ne, zase bude zbraně do prkínka. Přestaň mi ničit zbraně, ne? Zase, že se snaží uniknout, jasně. A jim dám uniknout. Pál drone! Motory mají v čoudu. Ne, to zdrama nikdy neuměl, všechno jsem vrazil do maximálně palebné síly. A tak to je palebná síla v podstatě, že jo. Já nevím, já jsem s dronama nikdy nehrál, tak uvidíme. Zatím mi to jde podle očekávání. Špatně. Tak jo. Jasně, dva dron party stojí oprava, já jsem viděl. FTL rušička posilovač nabíjení šítu před nabíjení zbraní. To bylo dobrý, to si pamatuju, to jsme měli v jednom ranu. Bylo super. Ale na to samozřejmě nemám. Nick Brecon. Dá se prodávat... Se nedají prodávat teda ty rakety, ale možná jsou tam nějaký eventy, který, že jo, vlastně tam jsou ty eventy, že mi to vymění. Jo, to myslím, že ten event nějaký. Dobré, tak si necháme, se nám zbývám. Teď můžu koupit Nika. A pak opravit ještě 4 kousky. A nebo opravit všechno a nic nekoupit jinýho. Kam sebou, kámo. A ti dám asi na to. Sice na štíty, to je nesmysl, ale... No jako, oni jsou lepší ty engové, myslím, že na ty štíty, ne, ale... Spíš jde o to, že on bude u těch štítů. Když bude nějaký výsadek, tak bude u těch štítů, bude u motorů. A bude u... u toho, kurně, jak se to jmenuje. Na auto zdravotnického modulu té místnosti a takže to bude mít relativně blízko. Nevím, uvidíme. No a pak musíme vylepšovat loď, jo. Nebo energii to bude chtít vylepšovat. A systémy. Kodovaný signál Federace vyslán z nedaleké planety, poslal výsadek na průzkum, mohla by to být pas pokračen dál, ty vole. Pošleme výsadek. Yes! Našel si skrytou základnu Federace, hlásí ti rychle, právě jsme dostali zprávu od sesterské základny, že byli objeveni rebeli a jsou pod útokem, pokud jsi stále věrný, Federaci zachrání jen. Ve tvém mapě bylo vyznačené místo, aha, to je úkol, okay, tak nic, fuck. Ale dostal jsem něco, na zbytek se můžu vykašlat. Kde je úkol, tady. Stihneme tam doskákat přes ještě tohle, to bude tady... Jsem tady, já to tam stíhnu doskákat, můžeme odsadit nahoru? My nemůžeme nahoru, oh no. Musíme pak zpátky, tak jo, tak já musím rovnou sem asi.
Ale proč ne? Na něco, vystřel, na slepo aspoň. Jo, já jsem zapomněl, že nemám ten paprskovej do prčic. Vedle, raketa půjde vedle určitě. Tak ne, dosáhne podporu života, oh my god. A nějaký drone party. Jo no, to nestihnu. Uhas to! Výborně. Za... ne, to ne. Ups. Mále jsem všechny zabil. Jdeme. Myslíš, že to nestihnu jako vůbec, nebo ani teďka? Když skočím sem, bude to tady, když skočím zpátky, bude to tady, když skočím... A to stihnu tohle teďka. Přiletíš do sektoru a uvidíš malou základnu, která je bombardována automatickým dronem. To musí být ta základna Federace, o které ti říkali. To teda v skutku musí... Palte na štíty. Jú. Na štíty vyřazeny. Ne, proč si minul? Ty kopito. Výborně. Per to do nich. Yes, do štítu. Já udržím zbraně offline. Krásně. Drone part jeden, no aspoň že tak. Jedna raketa, ost těch rakety, vle. Ale kdybych hrál za Kestrel, tak tolik raket nenajdu, že? 8 skrepů, my to zvládneme, máme přece světoznamená legendární kapitána Zeda, jo. Tak určitě. Máme raketu, ty vole, okej. Poté co hrozba pominula, obrátí se na základnu Federace, odpovídej, naše poloha byla prozrazena. Vezmi si vše, co můžeš a prosím, vylož přeživší na další stanici. Jeden voják nabízí, že zůstane a bude bojovat. Walker. Texas. Cordell Walker. Výborně, 8 skrepů a průrazná raketa. Ty krása, máme průraznou raketu, můžeme prorážet. Běžné poškození 2. Možné důsledky proražení trupu. Oheň. Dvakrát poškození místností se systémy. Tepecka. Jenže na to musím, abych to aktivoval. Jako takhle, já to můžu používat místo toho Iron Blastu, ale pak ten dron je relativně k ničemu. Můžu vystřelit nějaký ty rakety asi a čau. I když já to můžu vlastně střelit na štíty, tak on to projde a můžu to střelit na štíty, to je pravda. Tak, ok, cool, dobrá. Tak pokud máme i Cordella Walkera, tak už to plem zvládneme být rychlejší. No ty jo. Je, yeah, no to možná nestíhneme, no. Možná nás... Ne, dobrý, to stíhneme, no. To je pohoda. To je jednoduchý. Tak jo. Nedaleká vesmírná stanice tě vítá, zdravím, přicházíte jako na zavolenou, nedávno jsme narazili na spoustu dronů, pokud máte nějaké palivo, možná bychom mohli udělat dohodu, to bychom mohli, 3 paliva za 2 drony. Wow, ví to sem. Kolikže byl ten dron? 8? Je dron part? 3x3 je 9 a 2x8, ty jo, jasně, ví to sem. Ale směný obchod, tak se mi to líbí. Další sektor. Je, můžeme jít jenom civilníma sektorama, to je paráda. To určitě dopadne dobře. Drazíš do oblasti Zoltánů. Z toho, co jsi slyšel, tak na nadcházející válku očekávali a připravili se bránit své hranice. Tak to je super. Tebe dáme na štíty a tebe, kamaráde,
dáme třeba sem, budeš hlídat dron a podporu života, má to smysl, nebo budeš na zbraních? Budeš na zbraních, potřebujeme zbraní, aby hlídal Brecken. Brekeke. Pomoc. Na to už neskočím. Na to má už neskočím, šmejdi. Takže nahoru sem. Blu, sem. Pak můžem sem. Můžu dolů? Jo, můžu dolů a do východu. Asi jo, bych šlo teoreticky. Zpráva vysílaná z blízké planety upozorňuje na přítomnost starobylého kláštera Zoltanů a možnost jeho navštívení, asi past na turisty, stejně, ale škoda, že nemáš čas na prohlídku. Okay. Super event. Dorazíš k výzkumnému zařízení Zoltanů, říkají, že zkoumají genetické změny, které vznikají během stázového spánku a dlouhodobé FTL cestování. Ptají se, jestli má tvá posledka čas, aby se podrobila několika skenům. Nope. To víš, že jo. Skenovat mě nebudete. Obchod. Nemáme peníze na obchod. A už vůbec ne scrap. Pomoc, já nevím plavat. Já taky ne, nežu tady. No. Co v obchodě? Leda se opravit. Možná tak. A pak zoufat si, a můžu prodat nějakého člena posádky, ne? Pokračovat. Antibio, what the fuck. Tento děsivý paprsek nepůsobí žádné fyzické škody, ale trhá organické tkání, čímž uděluje posádce těžké poškození. Oh, wow. To snad vidím poprvé tohle. Komplet opravíme a nějaký palivo nakoupíme. 8, fakt, že stojí 8. Opravit se hodí asi vždycky, no. Je zde několik asteroidů bohatých na minerály, které Zoltani nechali nevyužité, ty ale nemáš potřebné vybavení pro jejich těžbu. Další pomoc, oh no. Loď Rebelu vyráží do útoku, snaží se s ní navazat komunikaci, ale marnost této akce si uvědomíš, když uvidíš, že loď je řízena umělou inteligencí. OK, zkusíme naše rakety. Ježíš, to se bude nabíjet dlouho. Oh no no. Oh my, to je hodně na dlouho. A teď mi to ještě sejme. Co mu vyřadím prvně? Asi štíty, co? Jesus. Kamery jsou vyřazeny. Pecka, ale už to zkoušet nebudu, protože to je fakt hodně pitomý. Podpora života vyřazená, ale to je dobrý, to nějak přežijeme ještě chvíli. Tyjo, tak to, co jsem si opravil, tak je v loji. OK, ty rakety asi prodáme. Vylepšovat loď můžu žádat kdykoliv. Myslím, že jo, jo. No, jo. Palivo, raketa, 27 skrepů. Zpátky na pozici Chásko. Ježíš, tebe jsem zapomněl, ty máš být tady. A ty máš být tady. A můžeme to tady asi. Ty, ale ta raketa to je strašně dlouho. A ono se bude pak hodit asi proti těm větším lodím na ty delší souboje, no ale i tak. Teď je otázka, jestli neupgradeovat spíš štíty. Asi jo. Asi štíty, protože s tou raketou já se dostanu i skrz jejich štíty, takže i když to bude trvat dlouho. Budeme postupně utrácet za štíty. Lepší asi spíš našetřit a pak až utrácet, ale... Ach jo.
že abych pak na to zapomněl. Pala štíty, aktivuj dron. Oh no. Ne! Ne! Dvakrát mi neposobě, co to je? Oh. Počkej, to je můj dron v loji. Ty vole! Počkej, můžu to opravovat? Jsme to uhasili. A to já už nebudu aktivovat toho drona asi. I když vlastně musím, jinak nezničím. Oh no. Nebo můžu aktivovat, a to bych musel vypnout toho, a já musím aktivovat. Aby zjídí něco ze svého nákladu. Drone part by byl hezký, no, ale... uvidíme, třeba dostaneme víc. Útoč na ty zbraně, ty vole raketa. Ne! Prčic. Dobrá, dej sem něco víc. Wow, 22 skrepů, yes. 3 paliva dobrý, ale žádný drone part. Tyjo, jsme pěkně odsuchaný, okej. Okay. Neskočím asi dál, nebo ne? Nebo ne? Skočíš do pole trosek, které kdysi obývali, křižníkem Zoltanům. A bohužel tě jeho enská eskorta pomůže za útočníka provádí odvetný úder, odmítají veškerou komunikaci. A jsou šmejdi. Ok, nemají rakety. Rakety mě docela děsej, fakt potřebujeme asi... Asi potřebujeme ty proti... Ten protiraketový dron, ten obranej dron. Na zbraně pál, ty joudo! Na zbraně, kam střílíš? To je záchod, ty vole. Drone part, dobrý, 20 skrepů, raketa, ok. Co si za to pořídíme? Za to si pořídíme další štít. A to je za 30 a pak budeme potřebovat 50, takže 80, takže ještě smůla. Ok, možná víc než 25, nevím, uvidíme. Ještě potřebuje nějaký skrep. Šéfe, minuli jsme. Šéfe, zasáhli jsme kaniboudu. Z blízké stanice obdrží zprávu. Křižník Federace, který skáče. Obsahej se, dobra, dej se. Pouze mý rebelů. Docela odvážný tah. Rychle se snažíš připravit zbraně, ale vysílání pokračuje. Máte štěstí, že všichni dobří, že všichni nepodporujeme povstání. Snad vám tyto zásoby pomohou, abyste se dostali do přátelštějšího prostoru živí. Díky. Nějaký drone party by nebyly místo těch raket pitomých? Okay. Doufám, že bude nějaký event vymění 15 raket za 10 drone partů nebo něco. Ok, super, díky, kámo. Tím pádem můžeme koupit lepší štíty. Bum, bum a bum. Per to tam. Yes. Dvojitý štíty, nice. Wow. Wow.
Oh, počkej. Jsem nějak nedopočítal. Je. Panečku, my jsme se nějak přepočítali. Skočíme sem, když pak skočíme sem. A je to dobrý, to stíháme, musíme sem. Hrozba. Uvnitř této mlhoviny detekuješ samotářskou planetu plující volně vesmírem. Na jejímž povrchu je obří monolit viditelný na dálku, dokonce i pouhým okem. Z planety tě zdraví zoltanský stařešina. Díky štěstí, nebo záměru se objevil velké oko. Podívej se do jeho hlubin a získej to, co si zasloužíš. Přesunout se s lodí blíž. Fuck. Ty dětko jeden plesnivej. Přiblížíš se k planetě a čekáš. Ale nestane se nic. Zoltán volá. A v blížících se časech, když monolit nemluví s člověkem, který nemá budoucnost a musí být ponechán v toužení. Dětku jeden plesímej. Aktivujte zbraně, sejměte je. Chásku jednu zoltanskou. Ošetřovna. To je to slovo, který jsem minule hledal. Bez toho se obejdeme. Palte na zbraňové systémy. Ne, štíty jsou aktivní zase. Zničte jejich štíty, nebíjej. Pal na ně, tref se, ne ty joudo. Zničím jim zbraně, nesmí vystřelit raketu. Střídej to, štíty, zbraně. Takže můžeme nějakou sekvenci nastavit. Yes! A jsou kavut! Tomáš, dětku! To je ta drone party, jako nedostanu. Loď exploduje, zanechává po sobě značnou sbírku užitečného materiálu. Díky, kámo! Ježišmarja, pojďme, hrocta je za hrozbu. Nic asi zásadní, pojďme opravit tohle. On asi hoří, co? Nehoří tady? Ne, dobrý, nehoří, okej. Tak jo. Skáčeme. Já vodní přes... Aha, vodní přes mlhovinu jdou pomalej, co? Okej, to jsem zapomněl. Skočíš do klidnější části mlhoviny. Tvoje úlava se vytrásí, když k majáku skáče průzkumník rebelů a vyráží do útoku. Já ti taky vyrazím do útoku, ty. Co to mám? Tohle je jontovej a tohle to je co? To je ten beam asi, ne? No, okej. Okay. Přemýšlím, jestli nepoužít raketu spíš. Máme tolik raket, tyhle. Máme větší úhyb, 20%. No, mě nezničí, no. Zničte mu zbraňový systémy. Střílíme nějaké rakety a ušetříme drone part. Tohle je až škoda střílet, že to dělá dvě poškození. A už zbývá jenom jedno. Zase žádný drone part, co to je? Okay. Tak jo. Chtěl by to nějaký obchod? Nic, jdeme ven. Opravit se. Tady je obchod, haha, děkuju. Tak půjdeme sem. Mantisů, zoltánů, tyjo, zase zoltání.
Další Zoltan. Stoupil si na území Zoltanů. Já vím. Už tak aktivujeme tohle. Já můžu aktivovat obě naraz vlastně, jo. Ale... Východ je až úplně tady. Pojďme sem. Žádná pomoc, jo. Na úvod. To je novinka. Wow! No, vetřelci na palubě, oni mají teleporty. Musíme aktivovat i ty rakety už. Psanci Mantisů někdy mylně považují Zoltany za snadnou kořist. Průzkumník vyráží do útoku zatímco se na palubu teleportuje výsadková jednotka z blízkého transportéru. Oh, shit. Systém nemá dost energie. Jo, počkej, vlastně já nemám... Oh, shit. Můžu si koupit energii. Nemůžu si koupit. Počkej. Systém nemá dost. Jo, aha, já nemám tady, já nemám ty zbraňový, asi já nemám zbraňový. Jo, já nemám zbraňovou energii. Jo, asi, okay, fuck. Já bych musel koupit ještě dva další zbraňový systémy. Co to je? Aktivuj bojový dron. Ježiš, oni se nějak probojovali rychle. Další? Asi běž tam jim pomoct. A já bych mohl možná začít útočit na něco. Ale můžete všichni útočit jako na jednoho třeba, jde to nějak udělat, abyste útočili všichni na jednoho. Přijdem o zbraňový systém, joudové. To není dobrý. Tam pošli toho posledního. Oh no. Vy dva musíte zdrhnout. Vy taky. A ty též. A teď jsme bez... Vyničej zbraně, šmejdi. No a když tam vypustím kyslík, jako on to nestíhne je zabít. Prčí, jste má plný zdraví, nebo co? 60 ze 100, okej. Ne, už mi to poškodili, to jsou sviňuchy. Aspoň jednoho zabij. Oh, to bylo těsný. Ne, moje zbraňový systémy. Fuck. Kdo zase umírá? Ten nikdo nemůže umírat. Počkej, proč ty jdeš sem, ty běž sem a ty běž sem? Nebo prostě ty jsi šel sem, zabije, jo, to je správně. Pojďte sem. Oh no! To byla, oni zdrnou. Vy... Rychle zbraňový systémy opravit, ty pojď na ten dron. Ten dron je dobrý ještě. Ne, máš štíty. Pojď pomoct. Já nevím, kde je kdo. Ty jsi co, Liu Yun. Díláš kde? Díláš tady, tak běž tam. Ah. Počkej, já je budu mít furt na palubě, co asi? Oh no! Oni jsou furt na palubě.
Ježišmarja. No tak to bylo teda něco. Hezky to oprav. Brekone. Se vyléčit asi. Ty si možná vyléčíš dřív, než tam dojdeš, tyjo. Nebo ne. Skoro zničení. Tak jdeme. Obchod. Jej. Utratím všechny peníze za opravu. 46, tyva, okej. Okay. Sběrač dronů, nezničené drony budou při skoku zachyceny, což umožňuje znovu použít jejich části. Zajímavý. Kolik to stojí? 32 jenom, to se mi nevyplatí to prodat. Dáme jedno palivo, koupíme, yes, teď máme 10. Tak jo, skočit. Jsem myslel, že budu moct prodat nějakýho toho svýho člena posádky, ne? No, to nejde. A jo, oprava, no to je skvělý. A i ono to je jedno, tam žádná sleva není, takže... já jsem měl možná jet na... okej, jsem měl možná jet jinak. To je paráda, volají tvou loď, toto je automatická zpráva, bránice nemá smysl, připravte se zemřít. Zase, že tato rebelská loď je řízena umělou inteligencí. Co si nic nedělejte, tahle taky. Zkusíme rakety. Na štíty. Možná na zbraně by to bylo lepší asi. Možná jo, protože ten dron je úplně k ničemu. Teďka v tomhle případě. Pane Skála, běžte to tam opravit. Děkuji, pane Skála. Tyhle, za celou hru jsem nedostal drone parts, jo, z těch úspěšně dobitejch, zničených. Lodí. Tak jo, všichni zdraví, všichni happy, tak se zase pojďme rozdělit. Skočím sem, pak můžu skočit sem. Já můžu ještě skočit sem, mám času dost. Tvé senzory zachytily loď uprchlíků unášenou napříč sektorem. Bez pochyby je to jedna z mnoha, které jsou na útěku před postupem rebelů. Zdá se, že by tě detekovali. A nebo se jen snaží neupoutat tvou pozornost. Taky pozdravíme. Ulevilo se jim, když tě uslyšeli, docházím zásoby na první obchod. Já nechci rakety. Nechcete rakety? A já nechci. OK, tak nic. Co ráč. Dorazíš k výzkumnému zařízení Zoltanů. Říkají, že zkoumají genetické změny, které vznikají během stázo. Jo, to už jsme, nechci se účastnit výzkumu. Zrovna takový výhodný obchod. Zrovna jo, no. To byl pekelně výhodný obchod. Kdyby ty rakety šly prodávat, tak bych to bral, ale to jo, nevím o tom, že by šly prodávat, takže... Já můžu ještě sem. Něco, co vypadá jako zoltánská vědecká loď, požaduje povolení zakotvit u tvé lodě. Jasně, pojďte ke mně. Jdeme na to, hoši.
To víš, jo, raketa, tohle, proč ne? Pecka. Samozřejmě. Prásk, zničili mi dveře ty šmejdi. Já vám zničím kyslík. Hej, můj dron! Brekeke, když to tam opravit. Jsi můj vrchní opravář, Brekeke. Ty se stejně nudíš u těch neaktivních štítů. Kapitán Zoltán u tě nalehavě volá, počkej, toto všechno byl jen test. Test, kterým si prošel. Různorodá posádka pracují společně. Jistě pohled, který zahřeje u srdce jakéhokoliv nezaujatého pozorovatele. Rád bych se připojil k tvé posádce. Na raketa Dronpart, konečně, 15 krepů a deklan. A jo, proč ne? Já stají málo na té lodi. Dalšího chci, jdeme, pojď. Pojď, kámo. Hej. Tak, Brekeke to opraví. Pojď pomoct tady tomu, jak se jmenuje, Deklanovi. Tak dobrá, rozdělte se na pozice. S tím, že... Kdo se na co specializuje? Nemám nejmenší tušení. Můžeš jít na... Ovládá někdo ty drony, nebo to se ovládá samo? To se asi ovládá samo. Tak jo. Dole obchod a pomoc. Tak půjdeme ani k jednomu. Narazíš na nějakou vojenskou loď z Zoltanů. Rozumím, mám to stejně. No. Ne, tak každý má tu svoji stanici nějak, ale já nevím, jak ty rasy jsou tady. Vím, že ty rasy jsou nějak specializovaný a Zoltáni, jestli něco s motorama nebo co, nevím. Nebo možná štíty. Engové mají štíty, já nevím. Narazíš na nějakou vojenskou loď Zoltanů, zabývající se bojovým výcvikem, jejich energetické štíty jsou působivé, všimneš si ale, jak rychle je překonají paprskové a jontové zbraně. Ano, to už víme, jontové jsou velmi účinné. Tak pojďme nahoru. Zpráva vysílaná z blízké planety upozorňuje na přítomnost starobělého kláštera Zoltanů. Ok, fakt to je super, 5 paliva. Jej, už mám jenom 4 paliva. Ano. Počkej, skenery odhalily na druhé planetě inteligentní formy života, neshodují se s žádným stvorem, které znáš v databázi. Proskoumat to. S malým raketoplánem přistaneš na obrovské, máme stejně moc posádky. To je jedno, že někdo zemře. Obrovském poli. Jehož jediný obyvateli jsou malá, pestrobarevná, šestinohá, koním podobná zvířata, mohla by to být ta inteligentní forma života. A ježiš, to už si, to si pamatuju, to nejdobrý. Nenásilně komunikovat, to se něco stane blbýho. Ale už nevím, co se stane, přivést několik stvoření na palivu. Pojďme. Colville je pryč, to je taky blbý, okej. Okay. Zdálivě krotká stvoření se rychle změní na násilná poté, co odhalí své nepřátelské úmysly. Co je, jaký nepřátelský, jsem je chtěl vzít na výšku. Během svého děsivého úprku ušlapou jednoho člena tvé posádky, aniž by... Kdo to byl? To byl asi ten? To byl asi pilot, ne? To byl pilot. Shit. Ušlapou jednoho člena, aniž by chtěl jakkoliv zareagovat, potřebuješ si... fuck. To byl můj pilot. Zabili by pilota. Tyhle jsou dobří piloti? Tyhle asi jsou dobří piloti. A nevím, kde je dobrý pilot. Tam je tam člověka. Walker Texas Ranger bude pilotovat. Půjdeš na štíty. Jo, další sektor. Tak, tu jsem úplně bez paliva. Engu, to je náš domácí sektor, paráda. Jo, on tomu dává energii navíc vlastně. Jo, ne, jasně, ty oni mají energii navíc v tom. Tam, kde působí jakýho to systému, tak tomu dávají energii. Okay. Dorazil se do vlastně Engu, jasně. To je doma, tady to známe přece, ne? Tak, máme 3 paliva, teď vybírejme dobře. Tady je největší schromáž. Raz, dva, tři. Tak tohle musí být jeden z těch dvou systémů
No teoreticky raz, dva. Jo, tak jeden cíl systému musí být obchod. A ještě tato může být. Pokud jinak jsme v loji. Nebo nějaký event tam palivo. Přijel si právě včas, aby si viděl neobvykle dobře vyzbrojenou loď Engu, jak ničí malou pirátskou loď. Takový signál teleportu ve celé zápaluje. Počkej, cože. Na palubu se teleportoval mladý Mantis v ohřelé uniformě, prosí o záchranu před Engy a za svou ochranu ti nabízí, že zůstane sloužit na lodi. Mezitím Engové ještě také vyslali signál teleportu s výměnou za vězně, ti nabízí odměnu. Přiklonit se na stranu uprchlíka bojovat s lodí Engu, souhlasí s tím, že přidáš Mantise. Potom, jak nás zmasakrovali Mantisové v minulém sektoru, tak jo, přidáme. Wej, proč? 5 poškození. Oči Mantise hoří hněvem. Nepůjde to tak snadno a než se ti ho podaří chytit, způsobí vážné škody. Fuck. Ne! Hoří. Uhaste to. Jasně, hodím tam toho člověka, Zoltána, vole, s nejmenším počtem HPček. Takhle neumíš řídit loď, no možná výborně, tak tady máš knipla řiď. Asi tak. Asi tak. Ježíš, počkej, my máme, ne, ty svém, my se musíme uložit nové pozice pracovní, tak. Píkněte si, hoši, a doufejte, že nás čeká obchod. Yes, obchod! Výborně. Jsme zachránění. Tak jo, pokračujeme. Jednak veškerý paliv. Jo, jim je 3 paliva, fuck. Oh, obraný dron. To je pecka. No jo, problém je, že s tím, co mám. Mě je k ničemu v podstatě. Protože vyžaduje veškerou energii, kterou potřebuji na ten útočný dron. A tím pádem já pak budu muset využívat buď to raketu, anebo Ion Blast. A tím pádem budu mít dvě defenzivní, no defenzivní, Ion Blast není úplně defenzivní, ale není to ani úplně ofenzivní ve smyslu, že by byla ničící ta zbraň. To znamená, že to je docela blbý. Nemám palebnou sílu, no. Laserpal 3, vyžadovaná energie 4, tyhle to je moc. Těžký laser 1. Kdyby koupil těžký laser aspoň a prodal tu raketu a ji nemusím teoreticky prodávat. Ten dron já ho potřebuju, ale je to pitomý, já nemám jak využít teďka aktuálně. Koupíme laser, fajn, bez sranda, tak a kompletně opravíme loď a pecka. Já bych, ne, počkej, já potřebuji jeden U. Jeden upgrade do zbraňových systémů za 35. A pak budu moct používat jak laser, tak Ion Blast zároveň. Protože dvě energie půjdou sem. A jedna energie půjde sem. Jenže pak mi zbývá pouze 9, 8, takže upravím 4. A tak přežijeme, ale. To jak doklepneme. Ono se to vrátí, tak je cool. Dobrý. Nákup. Hej, to stojí 3? No, vydrži duši. Teoreticky můžu prodat tu raketu. Právě tu raketu. Jeden. Chci opravovat všechno? Asi ne.
Necháme to zatím takhle. Nice. Jdeme. Posádka má štěstí, že nemůžu nikoho prodávat. Ježíš, tady je další obchod. Chlepcem. A jsme si neopravil za draho. No já nevím, no jestli třeba už v těch dalších sektorech je to právě jako dražší. Jenže já nemám to palivo furt, no. Pff, já potřebuji do toho obchodu kvůli tomu palivu. Kdybychom se neviděli. Dobrý den, dobrý večer i dobrou noc. Jo, dobrou, já měj se hezky dobrou. To se vypadalo jako jedna poškozená loď. Jsou ve skutečnosti dvě lodě, které do sebe navzájem nabouraly. Je tam plno zmatené komunikace a poškození a je obtížné určit, co se stalo. Lodě vypadají jako engské. Vypadají, že se do sebe nárazem zaklesly a sami se nemohou uvolnit. Pokud chcete pomoct lodi otrhnout od sebe, ignorovat poškozené lodě, Engi v posádce, ať Engi z tvé posádky zavolá lodě, stanoví poškození. Okay. Engi v tvé posádce odmítá s odmítavým použitím přídavných a podstatných men následovanými nějakými animovanými holografickými pomůckami. Vysvětluje Engi, že lodě používají jedna druhou k volně přeloženou dosažení spoje. Okay. Z nějakého důvodu zní toto spojení lodí trapně a osobně. Okay, cool. Rozhodli se nechat tyto dvě lodě Engu jejich záležitostem. Po výslechu Enga z tvé posádky však zvládneš z dálky si sbírat nějaký šrot, i když si přitom trochu v rozpacích. Tři paliva, yes. Pokud třeba bude palivo, určitě no. Stealth zbraně. Nice. Co to je? Stealth zbraně. Zabrání tomu, aby střelba ze zbraní přerušila tvé maskování. Což ti umožní střílet dle libosti zatímco se maskuješ. To je paráda, ale já nemám maskování, takže mi to úplně k ničemu. To můžu prodat to pak. To je super. To jsem si vždycky přál. Tak pojďme do obchodu. Máme času dost. Když tak doopravíme, když tak palivo určitě dokoupíme. Je, 15 paliva. Je to za 3 tady furt asi, no. Tak, hele, obraný, jedničkový obraný. Ty vole, já bych zase ale nic neopravil. Oh my god, kolik stojí energie 2? To znamenalo, já už bych potřeboval jenom jeden upgrade. Ten obraný by byl dobrý. Pokročilá FTL navigace, dálkové senzory. Sběrač dronů. To by bylo taky dobrý, doprčíc. Jo, ale když budu mít stealth, tak to bude pecka. To je dobrý song. To jak dáme? A je dobrý, jak dáme. A to s tím palivem taky vyjdem, to bude v pohodě. Všimneš si kolonie Engu, skrývající se na odvrácené straně blízkého měsíce, ukázalo se, že vykopávají skryté zásoby z války Federace a Mantisu a navrhují, že mohou být použité jako návnada pro postupující zastřežit na zásoby pas. Dvě rakety, jasně, nepotřebujeme. Flotila spožděná o dva skoky. Yes! Využijeme rakety. Ano, přivážeme rakety k trupu lodi a odpálíme všechny naraz a poletíme. Je, to je paráda, to jsem chtěl. Nice. Tento maják byl umístěný moc blízko, ale jasně, ok, víme, dobrá. Tak jo, pojďme aktivovat všechny naše zbraně. Mají rakety? Nemají rakety, že jo? To není raketa. Ok, tak bojový dron aktivujte. A perte to do nich. Pál! Yes, pal! Zdá se, že nepřátelská loď připravuje svůj FTL pohon, snaží se uniknout. Oh no. Yes, dobře dron. Já dron pár, dvě rakety, 40 skrepů, 40 skrepů. Dělejte, opravte to. FTL. Yes.
No, můžeme to vzít takhle zatím, pomaloučku, polehoučku. A budeme doufat, že dostaneme nějaký palivo, že jo? Tři štíty, si já srandu. Narazíš na předsunutého průzkumníka flotily. Co to je za průzkumníka, ty vole, to je nějaký křižník, ne? Začali nabít svůj FTL pohon, pokud se dostanou pryč, nepochybně budou informovat flotily o tvé pozici. To je... Podívej, to je raketa, ne? Oh no, aktivujte obranný dron. Problém je, že já se asi nedostanu přes ty štíty. Já se nedostanu přes ty štíty. Co to bylo, raketa nebo co to je? To si nevšiml, bylo tak rychle. A tohle laser je hnusnej. Jo ne, to je ten teleportační sráč. Deaktivovat. Jste bez kyslíků. Ale střílej na ten motor, nebo odjedou. Počkej, to je můj dron, to ne. To by nešlo. Pošli tam brekeke. Jo no, to je... Mě ta hra má ráda. Loď přichází na FTL. Oh, já musím motory, ne, on nestačí pilo. Já myslím, že stačí řízení. On nestačí řízení. Fuck. Dobrá, tak nic. Zrada. Zpátky na pozice. Ježiš, ty než tam dojdeš, brekele. No to nevadí, my jsme minule měli oskok, jsme zdrželi, tak teď. Jedna... A jo, to stihneme, ne? Takhle dělá to bum, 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 bum. Vlastně nestihneme, protože nemáme palivo. Au. Oh. No. Já můžu skočit sem. A tím pádem se dostanu do dalšího sektoru a jsem bez paliva a tím je konec. A nebo... Skočíme sem, protože to mi odhalí nejvíce nových systémů. No i když já bych viděl, že tady je obchod už, že jo. Možná i tady, že je obchod. Leda by byl tady ještě obchod, ale tady už byly dva obchody, tak pochybuji, že tady bude další obchod. Shit. Takže když skočí... A to je asi jediná šance skočit sem teďka. U toto majáku je ústí na tankovací stanice pro lodě. Zde můžeme koupit palivo. Jsme zachráněni. Další palivo. Toto je místo nedávné bitvy. Buď to byla demonstrace síly Mantisů, nebo místní Engové nechtěli míru milovně odejít. Probíráš se troskami. Můžeš tam i dvakrát? To asi jo, ale už nedostanu palivo. Čo, Pepiku? Skočit. Tohle ještě. Řídí douzové volání. Blízké lodě Engu, vyžadovaná pomoc, přítomné nebezpečí, hrozící zničení, odpověď na volání, vrzi na pomoc. Fuck no. Můžeš si pak zažádat o pomoc, že si bez paliva, je to půl na půl, že přiletí palivo, nebo přátelé. Okej, mají rakety, takže to by byl dobrý obranný dron, jenže pak jsem bez útočného dronu a oni mají tři štíty, což je blbý, já asi zničím jenom dva. A mají teleport ještě ke všemu. Každopádně obranný dron je asi nutnost. Asi budeme muset zdrhnout. Fuck no. Brekeke, pojď tam. Doufám, že nemají víc posádky. Já vím, že mi to sníží evasion, ale co se dá dělat.
I když on to je vlastně jedno, on se s těma poradí, že jo. Takže já se neprostřelím těma štítem. S tím, co mám, se prostřílim. To je trošku patová situace asi. A možná se prostřílíme. OK, ono se střílí rychle ten Jontovej. Na co? Na zbraně? Možná. Ten teleport by byl asi taky dobrý jim vyřadit. Víš, počkej, já furt udržu tím laserem ty zbraně vyřazený. Teda ty štíty vyřazený, takže to je... Počkej, nemáte tam trošku problém na té lodi? Vám tam hoří, ne? Nehoří vám tam? Co? Yes! Raketa Drone Part 27 skrepů. OK, cool. Stají se tě zdraví, vděčnost, očekávaná pravděpodobnost porážky bez pomoci 86,2%. Požaduji vhodnou odměnu. Požadovat palivo, zbraň, požadovat drona, engy v posádce. Hrozba nevyřešená, rozkaz současné mise, protokol 5234. Teleporty nech, likviduješ jim posádku, když ji pošlou. To je fakt, ale já nevím kolik mají posádky, že jo? Minule tam poslali 3 borce naraz a evidentně ta loď furt fungovala jako v pohodě, takže já tam nevidím. Se na druhou stranu, kolik můžou poslat. Já nevím, jestli tady funguje taky to, jakože při tom prvním teleportu pošle maximum, co má. Možná asi jo. Jo, nebo jestli může pak po chvilce poslat dalších x prostě čerstvých. Tohle je jasný, no, ale NG odpověď mě zajímá, tak uvidíme, co to bude. Holy shy, zápalný paprsek, 10 trupů, ty vole. Odpovídej, rozumíme. Obnovení vlády federace, nejvyšší priorita, přenášíme souřadnice, skryté základny, oprava trupů a doplnění lodního arzenálu. V dalším sektoru bylo vyznačeno místo úkolu. 20 skrepů. Zápalný paprsek. 10 bodů trupů opraveno. Wow. OK. Zápalný paprsek. Tento děsivý paprsek nepůsobí fyzické poškození, ale zakládá požáry. To odláká posádku. Vyžadovaná energie 2, čas nabíjení 20 sekund, oh my, au. To je drahý jako svině. Poškození místnosti 0, šance požáru velká. Záleží, kolik mají lidí na lodi, no to jo, to chápu, ale já nevím, kolik mají lidí na lodi, že? Když nevidím do lodi. Z začátku. Protože říkám, jako jestli je tam ta mechanika, že hned na začátku pošlou to maximum, co posílaj, to znamená, minule poslali 3, teď poslali 1, že jo. A nebo jestli to může být, OK, první poslání, tak poslali 2, ty já je zraním, oni se přeteleportují zpátky a při dalším poslání pošlou třeba už 3 nebo 4, že jo, nebo jenom 1, nebo jo, co já vím. Stealth zbraně, je to moje vlastně vylepšení, ok. Jo, no, prodat to tak by teoreticky šlo. Co já bych potřeboval, aby mi to fungovalo? Další bod do zbraňových systémů a další energii. A to už bych radši možná dal bod do bojových dronů a když ty drony stojí drone party, no. Ok, to je zajímavý. Jakmile dorazíš, obdržíš informovanou zprávu federace. Loď rebelů terorizuje místní civilisty v tomto systému. Prosím, najdi a zničí. Pohlednout se po lodi rebelů. Není čas. Není čas. Nebyl čas lámat si hlavu s tím, kdo je kdo. Není čas na hledání, připravíš se na skoro. A jo, jdeme tam. Strávíš nějaký čas pátraní po lodi, ale pes Kennedy nejsou schopni zachytit žádnou stopu po lodi. Okay. Stále snažil jsem se, snaha byla.
Další sektor. Loď teda sektor pod kontrolou Engu. Jdeme sem. Jdeme k Engu. Dorazil si do, jasně, blablabla, ok, cool. Obchod, potřebujeme asi obchod, tady je ten úkol. Takže pojedeme sem do obchodu, nakoupíme palivo. Možná něco prodáme. Možná něco koupíme. Možná něco vylepšíme. Tak, trhač. Ano, ta oprava už je tady drhá. Stránka 2, výsadkář, bojový dron 1, to máme. Tak dobrý, tak kupovat asi nic nebudeme. Maskování, teleport, posádky. Počkej, maskování, to je ono, že? Zamaskuje tvou loď, přidá 60 úhybu a zabrání nepřátelskou lodí zaměřit. To je ten stealth, že jo? OK. To stojí 150, wow. To by se hodilo, když mám ty stealth zbraně. OK, kolik to stojí prodat? 25 jenom? Tak já si upgradeu systémy lodní. Koupíme palivo, prvé kolik nás budou stát lodní systémy, s palivem to nějak uděláme třeba. Takže teď je otázka, co je lepší. Zápalný paprsek. To znamená, já bych musel dát jeden bodík do zbraňových systémů, to je 50, a jeden do energie, že jo. Abych mohl používat aspoň dvě zbraně, abych mohl používat iontový ten Ion Blast a zápalný paprsek naraz. Bych potřeboval 5 bodíků, 5 systémů, boom, a jednu energii odeberu tady. Jednu koupím, to jsou dvě, a ty přidám do toho. Tak mám dvě energie do jednoho ze dronů. Si můžu vybrat obranýho nebo bojovýho. Není to moc úplně jako útočná zbraň, jakože extra útočná. Ale i ten požár, on poškozuje tu loď, ne? Ten trup nepoškozuje? Myslím, že trochu jako počase, jo, ne? Ten požár nějak způsobuje nějaký poškození. No, hlavně to docela nadlouho vyřazuje systémy. Problém je ale, že se to nabíjí 20 vteřin, což je brutál. 20 vteřin je hodně. Každopádně. 50 a 25 je 75, zbyl by mi, co to je, 21? 50 za zařízení místnosti. A nebo koupím jeden tenhle, jedno ovládání dronů a energii, to je za 55, a tím pádem budu moct mít oba drony zároveň. Jak bojovej, tak obranej. Tady je všem ten problém, že já to úplně nutně ne vždy potřebuju. To je taková relativně situační věc za předpokladu, že nepřítel má rakety. Že? A žere to dron party. Zkusíme ten zápalný paprsek. Jsem zvědavý, jaký to bude. Bez randa. Boom, boom. Cool. Tak jo. To je pecka. A koupíme nějaký palivo. Si nahoru jet. Tam jsem. Oprava lodi, to je jedno. Jeden bodík. Si necháme skrep. Zachytíš nouzové volání blízké lodi Engu, vyžadovaná pomoc, přítomné nebezpečí, hrozící zničení. Je, to znám, vyrazí mě na pomoc. Ježíš, zase mají teleport, Mantisové. OK, takže zkusíme tohle. A mají raketu, takže obraný dron. A teď hodí teleport. Už tam jdou, kam jdou? Vidíme někde? Počkej, jontový blast na štíty. Au! Co má dál? Jo, to je trojkový laser, to je hnus. A potřebujeme pomoct rychle.
Ne, nemíjej. A-o, on už je mrtvý, jo. What the fuck. Ne, přestaň míjet. Ty vole, to si já srandu, to už je třetí po sobě. To jako není dobrý. Ne, zbraňový systém, ty se to udělal nabitý, ty vole. Jako fakt. Běž to opravit. Oh my god. Že ty rakety ničíme, ale ty... Trefuj se do těch šítů, ti říkám. Oh, wow, počkej, to je takhle. Ah. Dělej. OK, přepněme na lasery. Vy musíte... Ne! Je budete rozbitý vlastně. Oh no. Oh no. Pál na zbraně. Iii. Rychle to oprav. Může někdo prosím pěkně opravit? Nebo víš co, kapitán si opraví. Víš mu pomoct. By mě zajímalo, jak tam hoří. Užijte si to. Jedno palivo aspoň. Hrozba je vyřešena, rozkaz současné mise protokolu 5234. 10 bodů. Trupu opraveno. Raketomet trhač. Pokračovat, yes. Mám ho vůbec? Nebo... Jo, mám ho zásoby, náklad, ok. 22 čas nabíjení, ty vole, to je k ničemu. 3 energie, poškození 4. Houší. Proražení trupu velká, proražení štítu 5, ty krása, okay. To je docela solidní. Masakrózní. Kolik je to žere energie? 3. Ty vole, to ne. Dobrá. Na pozice, hoši, na pozice. Půjdeme nahoru asi. Asi jo. Haha, to je pecka. Ježišmarja, on má raketu a 3 štíty a ještě tu pole asteroidů. Yes. Jo, to jsem si přál, obraný dron. Dvě rakety. Oh yes. Oh.
OK. Když nemám dost energie. Wait, what? Vždyť Zoltán... Okay. Jen... Au, ta raketa mě pocuchala. Počkej, můj dron. Aj, mě zničil můj dron. Rekonstrukce drona po neočekávané destrukci. Oh my god. Vypni nemocnici, to už jsem vypnul. Oh shit. To mělo hořit u nich, ne u mě. Budu reklamovat ten laser. A možná bych to měl furt nechat na tom, protože... Aha, moje motory. Brekeke, běž tam honem. Ještě, že ho to nevysálo. Ne, moje drony. Ne, moje zbraně. What the fuck? Co teď? Co teď? To musí opravit rychle. To vystřelilo to? Možná jo, nevím. Ty asteroidy mi trošku pomůžou. Stíneme rychleji uhasit asi. Aha, vzdávaj se. Jasně si nás porazil. Žádáme naše životy. Tři rakety jsou mi k ničemu. Jeden dron party je fajn. 20 skrepů ujde asi. Tři paliva, tři rakety. Už mi připomíná, chceme palivo, nebereme zajatce. Pardon, v pořádku. Ježišmarja, asteroid, nemůžeš si to... Ježiš, laser... Okay. Ah, konečně, ok. Yeah, aspoň skrepuje víc, ok. Myslím, že tam bude palivo nějaký. Běžte jim pomoct. Kde ještě zraněnej? Jo, my to máme vypnutý, fakt, ok. Proč mám o energii míň, když jsem měl předtím o energii víc, to předtím byl deaktivovaný ten. Ha, musím koupit energii. V tom případě, nemůžu použít ten paprsek zároveň. Ok. Ale ty asteroidy jsou asi v pohodě. Počkáme, až se doléčej. Cool.
Pomoc. No, tak to je pecka. Pomoc. Tak jo. Stejně nikam jinam nemůžu. Sleduješ nouzový signál k nevelkému pásu asteroidů, kde nacházíš malou loď, která se skrze asteroidy snaží vymanévrovat ven. Zavolat je a nabídnout jim pomoc. Odpověď: pomoc! Nemáme štíty a už dlouho nevydržíme. Zkusit ochránit jejich loď tvou... Ne. Neriskat vlastní loď po nechatého osudu, ano. Obraný dron. Použít obraného drona k ochraně jejich lodě. Jo, ok. Ne, drone part, fuck. Ok, to mi nenapadlo. Dron udržuje jejich loď stabilní dost dlouho na to, aby jim umožnil uniknout z pole asteroidů. Děkuji a zasílají souřadnice. Vy jste teda loď Federace, po které jedou rebelové, že? Nemohu toho nabídnout moc, ale slyšel jsem, že nedaleko je základna loajální federaci. Možná by vám mohli pomoci. Ok, cool. Díky, kámo. Je úkol, pak může mít úkol. Ok, dobrý, tak půjdeme tenhle úkol. Tam mi pomůžou. Schulz se k nám přidá. Pilot. Pilot Schulz, díky kam. Podle instrukcí, které si obdržel, najdeš dobře ukrytou základnu. Byl si přivítán přátelským člověkem. Teda člověka si představuji jinak. Který ti nabízí, že se během tvého úkolu přidá k tvé posádce. Schulzi, jak jsi na tom? A ten můj Volker... Je skoro dobrý pilot jako ty, ale ty jsi lepší pilot. Ok, Volkre, byl jsi degradován na nečinného člena posádky. Budeš sloužit na ošetřovně. Ok. Teď si můžeme koupit aspoň tu jednu energii. Abych mohl používat... Já furt nechápu, jak to, že teď... Jak to, že jsem předtím měl tu energii? Nebo jsem to blbě spočítal? Nebo jsem nikdy neměl? Ne. Jednu energii navíc potřebujeme. Tak. Počít. Markus Schulz vymění DJ Mixpult za pilotní palubu. Protipěchotní dron, 51 skrepu. Našel si planetu na uvedených souřadnicích. Tvé první skeny ukazují, že planeta je pustá a bez života. Ale když začneš vysílat na frekvencích Federace, dostáváš rychlou odpověď. Zdravím. Jak rád vidím, přátelé. Přivezeme vám nějaké zásoby. Nois. Jo, no, to je dobrý. To možná prodáme, uvidíme. To ale dost často nás napadají přímo na lodi, tak... Možná. Ale palivo dochází velmi, velmi rychle. Jo, to je ta... Jasně, ok. Spožděná. O dva skoky do konce. Ty vogo. Kecej. Úkol. To je místo úkolu... Jaké je místo úkolu? To je jako úkol, co dostanu, nebo úkol, co splním? Našel si planetu na uvedených souřadnicích. OK, 51 skrypů. Opravářský dron. Pecka. Jsem bohatý, ale jsem bez paliva. Jej. Co splníš podle mě? Asi jo, no. Skřížíš cestu pirátovi, který pro nás je neidentifikovanou loď. Od piráta rychle budíš zprávu. Drž se stranou a my ti to vynahradíme. Jedno palivo, což mě posune zase o kousek dál. O jeden kousíček dál. Dvě rakety 21 skrepu, anebo s tím budu bojovat. Má tři štíty, což je docela hnus a já jsem téměř bez trupu, takže já to asi vezmu. A budu doufat, že narazím na něco lepšího. Třeba na tankovací stanici zase. Tak jo. Jdeme dál. Poslední palivo. Jakmile skočíš do systému, držíš pozdrav z blízkého civilního plavidla Yangu, jejich kapitán se objeví na obrazovce. Zvláštní chyba. Můžeš pomoct odstraněním chyby? A co si zavolat o pomoc, to palivo? No, to se dělá asi automaticky, ne? Nebo nevím. Tady není tlačítko na zavolání o pomoc. Poslouchat, co mají za problém. Nalezen porouchaný
Mantis věří, že je člověk, přijme instrukce pouze od člověka, hodnocení rizika extrémně vysoké, poskytnou pomoc. Člověk v posádce, že bychom použili posledního člověka v posádce? Poslat a pomoc raketopalán s výsledkem, nechat je šílený, Mantis je příliš nebezpečný, jasně, pošleme ho tam. Mantis je vděčný, že vidí jiného člověka, představí se jako Robert Smith, vysvětluje, že je z nedaleké lidské kolonie, ale chtěl by, kdyby se tam mohl vrátit ho domů. Okay. Kolonie je důlní společnost, která se specializuje na FTL palivo. Ne, Robertova rodina. Hlavní inženýři jsou nadšení z toho, že ho vidí a jsou velmi vděční za jeho návrat, očividně uteklo, aby se připojil k federaci, jeho starší bratr, ale nikdy nebyl přijat na loď. Nabídnout pozici, zeptat se, jestli by se mohl podívat na tvé motory. Vylepšeno motory až jedna. Já chci palivo doprčit, ale. Ne, nemám palivo. Já myslím, že mi dají palivo. Bez paliva. Volání o pomoc. Zapnutí nouzového majáku může zvýšit šanci na tvé nalezení, ale neříká, kdo ti najde jako první. Čekat, jestli dorazí pomoc. Tak zkusíme zatím takhle. Blízko tebe proletí několik lidí, ale nikdo na tvé fuck off. Mayday. Že uvažuješ nad tím, jaké máš štěstí, že lodní systémy podpory života nepotřebují FTL palivové články. Když ti jde dostatek palivových článků brání ve skoku, pořád můžeš použít své impulzní motory obytuště. To jsem nemohl použít před... Proskoumat blízkou oblast. Připravte se do dosahu senzorů malé automatické průzkumné lodi rebelů. Oh my god. Mají rakety? Ne. OK, hoďte tam bojový dron. A laser, jasně. Nemůžeme nic aktivovat. Vole, všechno mí. Jsou kopita tohle. Palte! Hoří! Ježišmarja, on se zase zneviditelnil a má štíty plný. Au, mé zbraně. Vole, kolik má úhyb? Jo, on je tam vlastně, to stealth je 60 navíc, ne? Nebo kolik? Jeez. Tohle už zavřete asi, ne? No proto konec. Ježišu. Já už půjdu, ale na to si ještě počkám. Jo, to bude rychlý, hele. Neboj. Skončí za pár minutek už. Teda si se konečně uráčí tenhle automatický průzkumný chcípnout. Hele. On mi vyřadil i drona. Ne! Ty vole, tak já ani nedostanu palivo z nich. Holy shit. Fuck off. OK. Přiblíží se malá loď se slovy. Tato automatická loď provede dotankování paliva, jakmile bude potvrzena platební transakce. OK. Fuck. My jsme stejně už v loji. Skočit. Východ. No, pff. Oh my god. Dostal jsi se k má jako rebelové, tady byli první, musíš přijít dostatečně dlouho, abys mohl skočit do dalšího sektoru. Mají rakety? To víš, že mají rakety. Obranný dron, aktivní. Ne, oni mají i teleporty. Volkretex asi. Pojď tam. Jsou lidi. Šulci. Vypadni, nahradí tě
Brekeke. Au, to bolelo. Jesus, what the fuck? Víš, pomoci jim, ty vole, ty fakt řídit nebudeš, kámo. Oh my god, co to je za zbraň? Ježiši kr... Já, my jsme mrtví, já. Ne, přežijeme, musíme přežít. Ne. Ne, čtvrtý místo. Uhu. Tady jsem vyhrál. Aha. To bylo moje snad první a jediný vítězství. Krásný, úžasný. Tak to jsme si zase užili.